Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část 21. Ten týžden, den, kdy se Šináno vydala na svou první plavbu, křižovala 100 mil jižně od Tokijské zátoky americká ponorka Archefish. Archefish s výtlakem 1500 tun, 82 muži posádky a velitelem fregatním kapitánem Josephem Enrightem Operovala v Pacifiku již přes rok a náležela mezi veterány Tichomorského ponorkového loďstva. Její pátá bojová plavba, započetá před 29 dny, při níž měla především pátrát po osádkách superpevností B-29, sestřelených při náletech na Japonsko, zatím nepřinesla nic, co by stálo za pozornost. Krátce po páté hodině odpolední, s nadcházejícím soumrakem, Poklesla viditelnost natolik, že se ponorka mohla bez obav vynořit. Dva její mohutné dýzlové stroje začaly dobíjet baterie. Jeden byl úplně zastaven a výkon čtvrtého dostačoval k tomu, aby Fish mohla dál odpočinkovou rychlostí brázit mírně se vzdouvající hladinu. Kompresory vháněly do nitra lodí čerstvý mořský vzduch a posádka házela přes palubu pytle s naschromážděními odpadky. Nic nenasvědčovalo tomu, že se schyluje k události mimořádného významu. Ve 2048 ohlásila obsluha radiolokátoru vzdálený hladinový kontakt. Jako vždy v obdobných případech měla tato zpráva celou posádku přiminět k horečné činnosti. Zatímco na velitelském stanovišti pod můstkem byla rychlými výpočty určována pozice a kurz z pozorovaného nepřítele. Všechny čtyři stroje se rozběhly na plné obrátky a příď, zakrátko jako ostrý nůž, prořezávala hřebeny vln rychlostí 18 uzlů. Netrvalo dlouho a základní údaje bylo možno zpřesnit. Podle velikosti a intenzity signálu na radarové obrazovce bylo zřejmé, že jde o velkou loď. Další světlé body v její blízkosti prozrazovaly, že jí doprovázejí čtyři menší plavidla a celá skupina plula v kurzu 210 stupňů rychlosti 20 uzlů za neustálého kličkování. Fregatní kapitán Inright stanovil kurz Aršefiše, nasměřoval přímo k cíli, ale musel být zvolen tak, aby nakonec ponorku přivedl před něj. Na každém plavidle je osobní odpovědnost velitele za jeho řízení jednoznačná ale nikde není tak výrazná jako na ponorce. Velitel ponorky dostává všechny informace schromážděné místními ostatními příslušníky posádky, ať už se týkají navigace, povětrnostních podmínek, chodu strojů, připravenosti zbraní, všeho co souvisí s cílem a mnoha a mnoha dalších aspektů situace. On je musí v celém souhrnu neustále zvažovat a činit konkrétní rozhodnutí. Mnohdy jde o zdánlivé detaily, ale jejich chybné posouzení může vést ke zmaření celé akce a nebo i ke katastrofě. Například Inraid nyní nemohl pominout ani postavení měsíce a situaci na hladině, neboť daleko výhodnější je útočit tak, aby měsíční světlo zvýrazňovalo siluetu cíle a ne ponorky. A při neklidnější hladině je při odpálení torpéd třeba brát v úvahu pohyb vln, které je snadno mohou vychýlit z dráhy. Archefisch zatím stále zůstávala na hladině, neboť skupina nepřátelských plavidel plula příliš rychle, než aby ponorka mohla dosáhnout výhodné útočné pozice ponořena. Velitel se zdržoval střídavě na věži a na kontrolním stanovišti pod ní. Mnohokrát se šplhal po žebříku z věže, aby se přesvědčil o posledním vývoji situace, pohlédl přitom i na radarovou obrazovku, přijal stručná hlášení a zase se vracel na věž ke lítkám pozorně oblížejícím hladinu. Aby se jeho zrak nemusel pokaždé znovu přizpůsobovat v temnotě zahalující vodní pláň, na kontrolním stanovišti svítilo pouze matné červené světlo nad mapovým stolem a zářila tmavozelená obrazovka radaru jinak byla všechna světla zasnuta. Brzy se ukázalo, že rychlost 18 uzlů k dostižení nepřítele nepostačí. Strojníci zvýšili otáčky šroubů o dalších 20 za minutu, což znamenalo rychlost 18,5 uzlu. Fregatní kapitán však stále nebyl spokojen. Nakonec rychlost dosáhla 19,5 uzlu a jen napjaté tváře strojníků s obavami sledujících zahřívání maximálně namáhaných strojů prozrazovali, jaké riziko v této mimořádné situace v situaci všichni podstupují. Hodinu po navázání prvního kontaktu hlídka na věži ohlásila, že vidí cíl. Byla to nepřátelská letadlová loď. Inright rychle načetl text stručné depeše a předal ji spojovacímu důstojníkovi Gordnu Grosbymu. Ten ji zakódoval a okamžik na to už radista vysílal pro velitelství Tichomorského ponorkového lestva Pearl Harboru. Rádio Pearl od Arfiše. Mám pro vás naléhavou zprávu. Radio ústředně v Pearl Harboru však neustále docházela spousta hlášení od desítek plavidel, operujících v celém Tichomoří. A tak přišla odpověď. Arfiši Arsh, od rádia Pearl, čekejte. Inrain však nemohl čekat. Pro mimořádné závažná sdělení, které vyžadovaly okamžité pozornosti, existoval zvláštní způsob kódového označení. Radista ponorky jej nyní užil a Pearl Harbor obratel signalizoval, že je připraven depeši přijmout. Radista vysílal od Archfishe, veliteli tichomorského ponorkového loďstva a všem ponorkám v oblasti japonských ostrovů. Pro následují velkou letadlovou loď a čtyři torpédoborce. Nacházející se v pozici 32:30 severní šířky a 13:745 východní délky. Základní kurz 240, rychlost 20. Radiostanice v Pearl Harboru odpověděla signálem potvrzujícím, že depeši přijala a že přebírá odpovědnost za její postoupení na správná místa. Na havajských ostrovech bylo časné ráno, ale všichni znali rozkaz velitele Tichomorského ponorkového loďstva viceadmirála Charlesa Lockwooda, aby v případě dojdeli takováto zpráva, byl okamžitě vyrozuměn, ať už je jakákoliv hodina a ať se nachází kdekoliv. Netrvalo proto dlouho a viceadmirál i se svým operačním důstojníkem se objevili v operačním sedisku. Přistoupili k velké mapě japonských ostrovů a okolních vod a začali plánovat zničení nepřátelského hladinového uskupení. Neuplynula ani hodina a všechny americké ponorky operující v označeném prostoru byly informovány o pozici, kurzu a rychlosti letadlové lodi a dostali příkaz pokusit se dosáhnout postavení, ze kterého by ji mohli napadnout. Fregatnímu kapitánu Inrightovi došel od Lockwooda pozbuzující rozkaz. Držte se za ním, Joe, mám tvůj obrázek na piano. Jižně od ostrova Honšů, zatím pokračovala nervy drásající honička. Šináno plula rychlostí 20 uzlů. Arfiš o něco málo přes 19, ale Šináno kličkovala. Kdyby ponorka stále udržovala přímý kurz rovnoběžný se základním kurzem letadlové lodi, mohla jí předstihnout i navzdory rozdílu rychlosti. Hrozilo však nebezpečí, že při pravidelné změně kurzu se nepřátelská skupina natolik ponolce přiblíží, že ji může některý do stran vysunutých torpédovorců zahlédnout. Naopak, odbočí šinano směrem od ponorky, může se dostat až mimo dosah jejího radaru a nevrátili se potom na svůj základní kurz, ponorka, která nebude mít možnost to zjistit, se požene dál chybným směrem. Archviš tedy nemohla plout přímo, ale nezbývalo jí, než se přizpůsobit manévrům cíle, přičem se k němu nesměla ani přiblížit příliš, ani se na druhé straně od něj příliš vzdálit. Jaké nároky zvládnutí této situace kladl na fregatního kapitána Inrajta a jak přesně a citlivě musel po celou dobu navigovat je na bílení. Hodinu před půlnocí japonská skupina opět změnila kurz a zkrátila vzdálenost dělící od ponorky. Nebylo to však dost k tomu, aby mohla, aby se mohla ponořit a vypálit torpéda. Nicméně to stačilo, aby sama mohla být spozorována a napadena. Inright, rozhodnut v žádném případě se neponořovat předčasně, ztratil by tím výhodu své dosavadní rychlosti a nepřítel by mohl uniknout, rozkázal hlídkám opustit věž a zůstal na odkrytém stanovišti sám s palobním důstojníkem poručíkem Johnem Andrewsem. Zahájili některý z japonských torpedoborců palbu, nebudou zbytečně ohroženy další životy. Doprovodné torpedoborce však ponorku nezahlédly a zakrátko mohl Inright povolat hlídky zpět na věř. Dvě a půl hodiny již Erschwisch pronásledovala velkou letadlovou loď a začínalo by zřejmé, že se jí nepodaří dosáhnout útočné pozice před rozedněním. V tomto smyslu také fergatní kapitán informoval viceadmirála Lockwooda. Promptně přišla odpověď vybízející Inrejta, aby dál cíl sledoval a informující ho, že všechny ponorky v celé oblasti se mu stahují ku pomoci. Přesně ve tři hodiny ráno 29. listopadu nepřátelská skupina provedla další z pravidelných změn kurzu, tentokrát na jich. Inrejt náhle zjistil, že Japonci plují přímo k němu. Blesku rychle nařídil ostrý obrat doleva a zamířil jim fůstrty. Současně se rozezněly signální klaxony. Po uzavření poklopu věže a zaplemení ponorných nádrží ponorka zmizela pod hladinou. Poslední úrad radiolokátoru, se ponařila i anténa, oznamoval. Vzdálenost nepřítele 10 500 metrů rychle se přibližuje. Vysunout periskop, rozkázal Inright. Z periskopového pouzdra vyklouzla nahoru dlouhá roura a dole v prostoru velitelského stanoviště fregatní kapitán odklopil rukojeti a přitiskl oko k kokuláru. Pomalu otáčel periskopem ze stany na stanu a sledoval potemnělou hladinu. Nic nebylo v dohledu. Dolů periskop nařídil a obrátil se na výkonného důstojníka. Jaká je vzdálenost? Vzdálenost 8000, směr 295 kapitáne. Periskop šel znovu nahoru a Inright jemně otáčel rukojeťmi, až se ukazatel směrového indikátoru zastavil na čísle 295. Ozval se jen hukot motorů, jinak nikdo ani nedýchal. Po několika sekundách, které ale všem 81 mužům připadaly jako celá věčnost, se od periskopu ozvalo. Vidím ji. Při rychlosti 20 uzlů musela japonská letadlová loď překonat vzdálenost dělící od ponorky za 9 minut. Pouze tato doba zbývala k zaujetí výhodného palobného postavení. Jinejt ještě několikrát nakrátko vysunul periskop a ověřoval situaci, přitom vydával rozkazy k posledním manévrům. Ponorka se natočila doleva, aby se cíl objevil před jejími předními torpédomety. V zápětí se ozval zvuk připomínající průjezd expresního vlaku přímo nad ponorkou se přehnal jeden z japonských torpedovorců. Současně hlásila obsluha torpedometů, že je připravena k palbě. Znovu se objevil periskop nad hladinou a Inrejt hlasem na při, přiškrceným napětím oznamoval konečné palebné údaje. Pak vydal povel k palbě. V osmi sekundových intervalech opustilo šest torpéd, nastavených na ponor pěti metrů roury torpédometů. Nekonečných 47 sekund bylo nutno vyčkat, než dorazí k cíli a než bude rozhodnuto, zda více než 6 hodinové úsilí a vypětí skončí úspěchem nebo velkým zklamáním. Fregatní kapitán Inright křečovitě svíral rukujetí periskopu a sledoval 14 metrů vzdálenou temnou horu oceli. Ozvala se první exploze a za 8 sekund druhá. Teď už nebylo možno otálet torpédoborec, který před chvíli proplul nad Erfišem, se v zápětí vrátí a přiženou si ostatní. Dolů, zavlel Inraid a ponorka se rychle začala nořit do hlubin. V hukotu vodu naplňující ponorné nádře a sykotu unikajícího vzduchu bylo jasně, byly jasně slyšitelné čtyři další výbuchy. Všech šest torpéd zasáhlo cíl. Teď však přijde ta nejtěžší chvíle, kdy se lovec změní ve štvance a bude bojovat o život, neboť nikdo nepochyboval, že japonské torpedoborce učiní všechno, aby útočníka dostali. V zápětí se skutečně ozvaly detonace prvních hlubinných pum. K velké úlevě 82 mužů na palubě, ponořené ponorky, jich Japonci stvrhli jen 14, z nich nejbližší explodovala ve vzdálenosti 200 metrů. S největší pravděpodobností je torpedování obrovité letadlové lodi tak šokovalo, že zanechali stíhání ponorky a sousedili všechno své úsilí k její záchraně. Jenže prošinano však u záchrany nebylo. Z poškozených podpalubních komor voda pronikala neutěsněnými dveřmi v přepážkách a stovkami dalších neuzavřených průchodů do ostatních komor. Čerpadla, která by zastavila příval vod, Vody nebyla, našlo se jen pár ručních pump. V zolfalství se Japonci pokusili vytvrdit ze stovek mužů řetězy a ze zaplovaných prostor odebírat vodu všemi nádobami, které byly po ruce. Byla to však beznadějná snaha. Šesti velkými otvory se jí hrnulo do, padvolí, do podpalubí další obrovské množství. To, že většinu posádky tvořili muži bez zkušeností a bez dostatečného výciku, se brzy projevilo. Vázla jak organizace záchranných prací, tak i disciplína. Důstojníci marně vykřikovali rozkazy. Námořníci začali opouštět stanoviště a schromažďovali se na letové palubě v očekávání, kdy je zachrání kolem kroužící torpédovorce. Čtyři hodiny po zásahu přestali generátory dodávat elektřinu a obrovská loď se změnila v bezmocný vrak. Náklon na pravobok se stále zvyšoval a veliteli kapitánu Tošiovi Abemu bylo jasné, že neodvratný konec se blíží. Vydal proto rozkaz k opuštění lodi. Napřed byl z můstku vynesen pečlivě zabalený císařův portrét a po laně přemístěn na palubu torpédoborce. Pak začala Šináno opouštět posádka. Krátce před 11. hodinou dopolední se loď převrátila na pravobok, její rozlehlá letová paluba zmizela ve vlnách a nad hladinou se objevilo dno se čtyřmi mohutnými šrouby na zádi. Spousta námořníků přešplhala z paluby na ocelové pláty kryjící trup a tam nyní bezmocně vyčkávali, odkud přijde záchrana. Nemohlo být markantnějšího důkazu o jejich naprosté neskušenosti. Neboť jedinou naději měli ti, kdož se vrhli do moře a snažili se odplavat co nejdál. Torpedoborce se se neodvážili přiblížit s obavy před vírem, který vznikne, až se Šináno potopí, a tak všichni, kdo na ní zůstali, se sami odsoudili k nevyhnutelné záhubě. Po několika minutách se kormidlo a šrouby začaly nořit pod hladinu, příce zvedala a to vše provázel děsivý zvuk unikajícího vzduchu, lomozu a skřípění. Zanedlouho se nad největší letadlovou lodí na světě zavřeli vody oceánu. Její první a poslední plavba netrvala ani celých 20 hodin. Pro japonské vojenské námořnictvo bylo především tragédií, že v podstatě šlo o zbytečnou ztrátu. Shinano byla konstruována tak, aby se udržela na hladině i po zásahu 20 nebo i více torpédy. Kdyby nevyplula předčasně a kdyby alespoň základní práce zajišťující její bezpečnost byly provedeny a posádka byla zkušenější, i po zasažení šesti torpédy by doplula do přístavu. Ponorka po poté, co bez úhony přečkala útok hlubinými od, pumami, odplula do bezpečí. Vlášení odeslaném viceadmirálu Lockwoodovi fregatní kapitán Inrejt oznamoval, že potopil doprovodnou letadlovou loď. Sám v tu chvíli netušil, jaký úlovek se mu to vlastně podařil. Když vešlo ve známost, že Erfish na své páté bojové plavě posala ke dnu Shinano, bylo Inraitovi kongresem uděleno nejvyšší americké vyznamenání, medaile cti a vysoká vyznamenání obdržela i řada příslušníků jeho posádky. Kapitola 6. Rozhodnutí na Filipínách Obsazení Mindora Ostrov Mindoro odděluje od Luzonu 7,5 míle široký průliv Verd Island a jeho, nebo Verd Island, a jeho nejsevernější výběžek je vzdálen od hlavního filipínského města Manily necelých 90 mil. Mindoro není velký ostrov. V nejširších místech má z jihu na sever 175 km a ze západu na východ 93 km. Ale pro spojenecké velení měl význam svou strategickou polohou. Jeho záporo tichomorské letectvo, operující z mindorských letišť, mohlo účinně podporovat vylodění na Luzonu a ochraňovat pozdější přísun posil a válečného materiálu. MacArthur proto stanovil datum útoku na Mindoro na den 15. prosince 1944, tři týdny před plánovaným vyloděním v Lingajském zálivu. Generál Yamashita a štáb japonské 14. armády nepochybovali, že Polajet bude hlavním cílem spojeneckých vojsk právě Luzon. Správný byl i odhad, že před útokem na největší filipínský ostrov Simek Arthur bude snažit zajistit leteckou podporu ze základen, lépe umístěných a především méně závislých na rozmarech počasí, než byly Takloban nebo Dulak na Lajet. K tomu by, podle názoru velení 14. armády, ideálně posloužila letiště na ostrovech Panay nebo negros, ale v žádném případě Mindoro se svým převážně hornatým povrchem. Japonci pokládali terén na Mindoru za naprosto nevyhovující pro stavbu velkých letišť, protože sami neměli dostatek budozerů a těžkých zemních strojů a už vůbec ne tisíce čtverečních metrů ocelových drátěnek ke spevnění přistávacích drah. Vycházeli ze svých možností a tím podcenili možnosti amerických a australských ženijních praporů, vybavených vší potřebnou technikou a výsledkem byl chybný závěr, že spojenci Mindoro obejdou a napadnou některý z ostrovů v západní části Visajanského souostroví. To také vedlo generála Yamashitu k tomu, že nechal na Mindoru posádku jen asi o pětistech muží. Přípravou výsadkových vojsk na Mindoro spojenecké velení pověřilo kontraadmirála Artura Strabla, který se předtím krátce úspěšně zhostnil operace v Ormocké zátoce. Jeho vysajanský útoční svaz zahrnoval tři uskupení. Mindorskou útočnou skupinu již vedl Strabl osobně, k níž náležel lehký křižník Nešvil, 8 transportních torpedoborců, 30 výsadkových tankových lodí, 12 středních výsadkových lodí, zkrátka LSM, 31 pěchotních výsadkových člunů, 17 minulovek, 14 menších plavidel a 12 doprovodných torpedoborců. Skupinu blízké podpory pod velením kontraadmirála Berkejho s dvěma lehkými a jedním těžkým křížníkem a sedmi torpedoborci a skupinu 23 torpedových člunů korvetního kapitána Berta Davise. V době vylodí na Mindoru měli v Suluském moři k podpoře Vysajanského útočného svazu operovat i tři bitevní lodi, tři lehké křížníky, šest eskortních letadlových lodí, osmnáct torpedoborců, sedmého loďstva pod kontradmirálem Teodorem Radokem. K obsazení ostrova byla určena plukovní bojová skupina 24. pěší divize a 503. pluk výsadkářů pod velením brigádního generála Williama Dankela, celkem 11 878 vojáků. Kromě nich měl Dankel k dispozici 9578 mužů letectva pozemních vojsk a 5900 mužů pracovních jednotek. Protože spojenecké velení správně předpokládalo, že největší nebezpečí chystané operaci hrozí od sebevražených pilotů kamikaze, byl vypracován detailní plán letecké ochrany invazního loďstva a vojsk. Pátá letecká armáda generálmajora Whiteheeda, součást dálno-východního letectva, <kly> měla invazní konvoje zajišťovat během plavby v Indanejským mořem a každý den po setmění. Palobní letouny z doprovodních letadlových lodí převezmou odpovědnost za stíhací ochranu ve zbývající době a podpoří výsadkové síly v den Potom už bude předmostí chránit letectvo pozemních vojsk. Stranou nezůstal ani mocný 38. operační svaz rychlých letadlových lodí. Po krátkém odpočinku v laguně atolu Ulity již 11. prosince znovu vyplu na západ. Jeho úkolem bylo udeřit na japonská letiště na severním Luzonu v době, kdy invazní konvoje poplují k Mindoru a v době vyloďování vojsk a tisíců tun válečného materiálu. V 6 hodin ráno 12. prosince Vysajanský útočný svaz, doprovázený bojovými plavidly 7. loďstva, Vyplul z oblasti Dulagu na východním pobřeží Lajet a Surigaovským průlivem a Mindanajským mořem mířil k Mindoru. První den byl klidný. Potíže nastaly až 13. prosince. Už v 9 hodin ráno byly spozorovány japonské průzkumné letouny a bylo jasné, že nebude dlouho trvat a Japonci udeří. Stíhací ochranu ten den zajišťovalo 12 letounů z eskorotních letadlových lodí a 35 korzérů letectva námořní pěchotky z lajeckých letišť. Krátce před 15. hodinou, když invazní konvoj obeplouval jižní cíp ostrova Negros, proklouzl k němu nízko nad mořem osamělý střenhavý bombardér typu Val. Za cíl si vybral strablovou vlajkovou loď. Lehký křižník nešvil. Přilétl ze zadu a narazil na nástavby na levoboku prostoru za kontradmirálovou kabinou. Leton explodoval a stejně tak i dvě pumy, které nesl. Loď se otřásla od příjde pozáď. Okamžitě vyšlehly plameny a zakrátko začaly vybuchovat pohotovostní zásoby munice připravené pro 127 mm děla a 40 mm protiletadlové kanóny. Vlajkový mustek, bojové a informační středisko i komunikační středisko byly zcela zdemolovány. 133 mužů bylo zabito, včetně náčelníku štábu kontraadmirála Strabla i brigádního generála Dankla. 190. bylo zraněno, mezi nimi i sám generál Dankl a několik příslušníků jeho štábu. Po dobu, než byli Strabl, Dankl a asi 50 štábních důstojníků přemístěni na torpedoborec Dašiel, Dešel, Dešil, musel převzít taktické velení svazu kontraadmirál Berkey. Zatím připrůst torpedovorec Stanley, aby poskytl zle postiženému křižníku pomoc a jedna z motorových minulovek lovila z moře námořníky, které tlaková vlna smetla přes palovu. Nešvíl byl tak vážně poškozen, že doprovázen s se musel vrátit do lajeckého zálivu. Až do setmění se Japonci opakovaně pokoušeli spojenecká plavidla napadnout, ale kromě menšího poškození jednoho torpedovorce už další úspěch nezaznamenali. Hlavní leteckou ofenzivu proti Vysajanskému útočnému svazu velitelství japonských leteckých sil na Filipínách připravovalo na 14. prosince. Mělo se jí účastnit téměř 190 letounů. Naštěstí tento plán ztroskotal, především proto, že Japonci mylně předpokládali, že invazní konvoj směřuje k západnímu pobřeží ostrova Negros. Tam jej také část vyslaných letounů hledala a samozřejmě nenašla. V odpoledních leto hodinách asi 70 letounů zlétlo z letišť poblíž Manily. Střety se však se stíhačkami z letalových lodí 38. operačního svazu a dvě třetiny z nich byly zničeny. Palubní letouny 38. operačního svazu zakrátko natolik ovládly vzdušný prostor nad severozunským letišti, že se Japoncům už nepodařilo ve větším počtu odstartovat. V 5.30 ráno 15. prosince vyrazili torpédoborce a skupina blízké podpory kontraadmirála Berkyho k ostřelování pláži na západním pobřeží Mindora, kde mělo dojít k výsadku. Objevila se však nepředvídaná potíž. Torpedoborce hlásili, že na plážích je plno filipínců, kteří správně odhadli, k čemu se schyluje a přišli zhlédnout neobvyklou podívanou. Kontradmirál okamžitě vydal rozkaz ovat je výstražnými výstřely a za každou cenu zabránit zbytečným ztrátám z přáteleného domácího obyvatelstva. Čtyři torpédoborce vystřelili vysoko nad hlavy zvědavců po čtyřech granátech, a naštěstí bylo toto znamení správně pochopeno. Filipínci se rychle stáhli do vnitrozemí. Po krátké palebné přípravě přistála v 7.30 první vlna výsadkových plavidel, a za ní následovali čtyři další. Terén, jak na plážích, tak i za nimi byl ideální. Výsadkové čluny mohly najíždět tak daleko, že většina vojáků z nich vystupovala rovnou na suchou zem. Při vyloďovací fázi operace nestatili spojenci ani jediného muže. Za 90 minut již rozšířili předmostí do hloubky dvou kilometrů a přitom se setkali jen s malým oddílem Japonců. Generál Danke se přemístil na vrch v 10.45 a už v poledne obsadil 503. pluk výsadkářů město San Jose nacházející se 7 kilometrů ve vnitrozemí. Výsadkové jednotky doprovázelo k Mindoru 1200 vojáků 77. pěší divize, kteří měli jediný úkol – pomoci co nejrychleji vyložit velké výsadkové tankové lodi naložené zásobami, municemi a stavebními stroji. Díky tomuto opatření vykládka pokračovala takovým tempem, že do setmění, což bylo o 24 hodin dříve, než se předpokládalo, byla všechna plavidla kromě jednoho vyložena a mohla se vrátit klajet i svojáky 77. divize. U San Jose zatím američtí a australští ženíšté začaly upravovat letištní plochy. Za 8 dnů mohly spojenecké letouny přistávat na dvou dokončených drahách. Spojenecké vylodění na Mindoru bylo pro japonské veledí naprostým překvapením a slabá posádka nebyla stokrát důraznější odpor. Polní maršál hrabě Terauči však považoval jeho obsazení nepřítelem za natolik nebezpečné, že přikázal generálu Jamašitovi, aby odeslal na ostrov posily a získal jej zpět. Jamašita byl proti. Než by sváděl těžké boji, boje o Mindoro, raději hodla svoje vojska ušetřit pro obranu Luzonu. Ale když i císařský hlavní stan měl za to, že nepřátelský výsadek na Mindoru je třeba neutralizovat, nezbylo, nezbylo mu nic, než podniknout to, co na něj chtěli. Vymyslel alibistický plán. Spojenecké předmosti napadnou z moře palbou svých plavidla druhého úderného svazu, která se zachránila útěkem za bitvy v Surigaoském průlivu a pak se na pobřeží vylodí japonský výsadek, který obsadí letiště u San Jose. Druhému údernému svazu tentokrát nevlel viceadmirál Shima, ale kontradmirál Masanori Kimura. 20. 6. prosince vyplul k Mindoru se v zátoce Kamaran na indočínském pobřeží s těžkým křižníkem Ashigara, lehkým křižníkem Oyodo a pěti torpédovorci. Jak se později ukázalo, byla to poslední ofenzivní operace početnějšího uskupení japonských bojových plavidel. Kimura dostal rozkaz zničit všechna spojenecká plavidla, která zastíhne u břehů Mindora a ostřelovat letiště u San Jose a cíle na pobřeží. Velitel spojeného lodstva, admirál Toyoda, pravděpodobně hodlal ke Kimurovu svazu připojit i z brusu novou letadlovou loď Unryu, neboť si musel být vědom toho, že dva křižníky a pět torpedoborců se nemohou takového úkolu zhostit s úspěchem. Osud Unriu se však o mnoho nelišil od osudu Šinána. Když 19. prosince proplouvala východočínským mořem, napadla ji za jasného dne americká ponorka Redfish. Po zásahu dvěma torpédy šla 27 tisíc tunová loď ke dnu. První dva dny Japoncům přálo štěstí. Propluli ho mořem, aniž byli spozorováni. Ale už 26. prosince je ve 4 hodiny odpoledne zahlédla osádka čtyřmotorového liberátoru vysladého z lajet k helítkovému letu. V tu dobu byl Kimura vzdálen od Mindorského předměst předmostí asi 180 mil. Znovu byl japonský svaz spatřen hlídkovým letounem ve 20.30., to už se přiblížil k Windoru na 50 mil. Američané činili rychlá obraná opatření. Na letišti u San Jose se v tu dobu nacházelo už 92 stíhaček, 13 dvoumotorových bombardérů a menší počet dvoumotorových nočních stíhaček, takzvaných černých vdov 5. letecké armády. Všechny tyto letouny nyní proti Japonskému svazu vzlétly. Viceadmirál King zatím v Léckém zálivu, v největším spěchu sformoval operační skupinu tvořenou dvěma těžkými a dvěma lehkými křižníky a osmi torpédoborci a vyslal ji pod velením kontradmirála Chandlera k Mindoru. Ta však situaci zachránit nemohla, neboť Kimura už měl ostrov na dosah, když to Chandler byl od něj vzdálen několik set mil. Jedinými bojovými pravidly, která mohla hned zasáhnout, byly motorové torpédové čluny, korvetního kapitána Davise se základnou v zátoce Mangrin na jihozápadním pobřeží Mindora nedaleko původních výsadkových pláží. Zatímco brigádní generál Duncan se na pobřeží a v prostoru letiště San Jose chystal k odražení pravděpodobného nepřátelského výsadku, na Davisovi bylo postavit se japonskému svazu na přístupek k Mindorskému pobřeží. Od viceadmirála Kinkeida obdržel rozkaz zrušte a odvolejte všechny hlídkové plavby a pomáhejte bránit Mindoro. Z 23 člunů, které měl Davis k dispozici jich 9, jež byli v nejvylepším technickém stavu, umístil dál od pobřeží s úkolem ohlásit blížícího se nepřítele a v příhodné situace jej i napadnout, ostatní ponechal v příbřežních vodách. Skupina čtyř člunů korvetního kapitána Farga, vysunutá do vzdálenosti asi 10 mil, zachytila japonská plavidla na obrazovkách svých radiolokátorů ve 2048. Po oznámení kontaktu se fargou stáhl o 4 míle zpět. V 21.55 v jeho blízkosti dopadly první japonské granáty. Čluny zvýšili rychlost na 30 uzlů a začaly kličkovat. Nepřátelské pavlvě unikly, ale větším nebezpečím se pro ně staly bombardéry a stíhačky, které v tuto dobu již na Japonce tvrdě dotírali. Ve, ve tmě nic nepomohly rádiové signály, jimi se čluny snažili se upozornit, že ohrožují vlastní plavidla. Letouly na ně útočili palubními zde i pumami a jen málo chybělo, aby došlo k tragédii. Jedna puma například dopadla v takové blízkosti člunu PT-77, že jej expoze těžce poškodila, a téměř celá posádka byla zraněna. Nečekaná intenzita ledeckých útoků zřejmě kontradmirála Kinke Kimuru zcela vyvedla z míry, což bylo jasně patrné z jeho váhavého a opataného postupu. Až ve 22.15 se přiblížil k Mindoru na vzdálenost pěti mil a teprve ve 22.40 začal ostřelovat pobřeží a oblast San Jose. Ostřelování trvalo 40 minut. Pálba však byla velmi nepřesná, způsobila zanedbatelné materiální škody a dokonce ani jeden spojenecký voják nebyl zraněn. Krátce před půlnocí se Kimura začal vysokou rychlostí stahovat na sever a z dosahu spojeneckých letounů. Jednomu nebezpečí tím unikal, ale druhému půl fůstrety. Dva motorové torpedové čluny pod velením poručíka Svarta se v odpoledních hodinách 26. prosince zdržovali u severního pobřeží Mindora, kam byly vyslány, aby podpořili filipínské partizány operující v této oblasti. Když přišel Kinkejdu v Roska, sousedi všechny čuny k obraně ohrožené jižní části ostrova, Svart se nejryší, nejvyšší rychlostí vracel podél pobřeží na jih. 50 minut po půlnoci z 26. na 27. prosince na půl cestě se setkal s ustupujícím japonským svazem. Na svartu v člun se zaměřil světlomet a japonská děla zaborácela. Zatímco svart byl přinucen hledat záchranu v divokém kličkování, druhý člun s velitelem a mladším poručíkem Griffinem vyrazil do útoku. V jednu hodinu pět minut ze vzdálenosti dvou mil vypálil dvě torpéda. Za tři nebo čtyři minuty se ozval výbuch a z 2100 tunového torpedoborce Kyoshimo, Jednoho z nejnovějších a nejlepších torpedoborců japonského loďstva vyšlehly plameny. Netrvalo dlouho a potopil se. Ve dvě hodiny ráno 27. prosince se již kimurovi lodi dostali mimo akční rádius amerických letounů. Vzhledem k dosaženému výsledku však nemohl admirál Toyoda jejich výpravu k Mindoru hodnotit jinak než jako totální neúspěch. V následujících dnech zažívali horké chvíle konvoje přivážející k Windru zásoby, letecký benzín, torpéda, pumy a všechen další potřebný válečný materiál. Japonští kamikadze na ně nepřetržitě útočili a ani silná spojenecká stíhací ochrana jim nezabránila řadu plavidel poškodit a několik zničit. Nálety pokračovaly i v prvních dnech měsíci měsíce ledna roku 1945. Poslední nálet Mikaze na Mindoro přišel v odpoledních hodinách 4. ledna a obětí se stala nákladní loď typu Liberty, plně naložená municí. Při obrovském výbuchu se loď rozpadla na kusy z její posádky tvořené 71. námořníkem obchodního lodstva se nezachránil ani jeden. Expoze byla tak silná, že dva motorové torpedové čluny nacházející se ve vzdálenosti 400 metrů Byly doslova vyzvednuty na hladinu, těžce poškozeny ocesy a padajícími troskami. A dva muži z jejich posádek byli zabiti a deset zraněno. Poškozeny byly i ještě dál kotvící minulovka, cisternová loď a výsadkový pěchotní člun. Už příštího dne však Japonci soustředili všechnu svou pozornost na početné konvoje mizící k Klingajenskému zálivu na Luzon. 1. ledna. 1945 převzala odpovědnost za ostrov Mindoro americká 8. armáda a jednotky 6. armády se stáhly k reorganizaci a k příprave nasazení na Luzonu. Brigádního generála Danka vystřídal velitel 26. pěší divize generálmajor Woodruff. Den předtím Japonci zorganizovali jediný vážnější pokus o napadení letiště San Jose od díly pozemních vojsk. Asi 400 mužů se přepravilo na člunech z Luzonu na severovýchodní pobřeží Mindora a ve sponí se zbytky ostrovní posádky se snažili proniknout k letišti. Zpočátku postupovali po východním pobřeží od hlavního města Kalapan k jihu, obsadili významné sedisko Pinamalayan, ale 11. ledna 1945 byly vyslanými jednotkami americké pěchoty rozprášení. Generál Major Woodru se ani nesnažil zlikvidovat všechna izolovaná ohniska nepřátelského odporu. Kolem letišť v oblasti San Jose vytvořil silnou obranou linii, schopnou odrazit jakýkoliv překvapivý útok, a starost o roztroušené skupinky Japonců ponechal filipínským partizán. 26. ledna byla v San Jose uvedena do provozu třetí přistávací dráha a začaly práce na čtvrté, určené pro těžké bombardéry. 2. ledna menší oddíl americké pěchoty, přepravený výsadkovými čluny, obsadil ostrovek Marindugu, nacházející se východně od Mindora a ovládající přístupy k jižním částem Luzonu k poloostrovu Batangas a Bikol. Cílem této operace bylo vyvolat u japonského velený podezření, že k vylození k vylodění na Luzonu spojenci zvolili jeho jižní část, konkrétně poloostroví Batangas. Generál Yamashita se také dlouho obával, že k tomu skutečně dojde. Ve srovnání s dobýváním lajet a krátce na to zahájenou luzonskou operací se může zdát obsazení Mindora nevýznamnou akcí bylo však důležitým krokem k ovládnutí vzdušného prostoru v oblasti severních a středních Filipín. Armádní letouny startující z nových letišť kolem San Jose chránili početné invazní konvoje směřující do Lingajského zálivu na Luzonu. Navíc zcela přerušili nepřátelské komunikační linie spojící Luzon se střední a jižní části souostroví, čímž bylo japonskému vrchnímu velení s konečnou platností znemožněno Odesílat do těchto oblastí z Luzonu posily a válečný materiál. Vzhledem k hrozbě masového nasazení sebevražedných pilotů Japonského speciálního útočního sboru učinili admirál Holzy a nový velitel 38. operačního svazu viceadmirál John McCain ještě předtím, než svaz vyplul z atolu Ulity k Filipínám k podpoře Mindorské operace. Několik významných opatření ke zvýšení jeho obrany schopnosti. Prvním z nich byla reorganizace, kdy na místo dosavadních čtyř operačních skupin byly zřízeny pouze tři, ale každá s větším počtem letadlových lodí a daleko silnějším ochranným doprovodem. Když Svaz opouštěl 11. prosince lagunu Atolu ulity zahrnoval sedm těžkých letadlových lodí třídy Essex šest lehkých letadlových lodí, osm bitevních lodí, čtyři těžké a jedenáct lehkých křižníků a více než 50 torpedovorců. Tato plavidla byla rozdělena do operačních skupin 38.1 kontraadmirála Montgomeryho, 38.2 kontraadmirála Bougena a 38.3 kontraadmirála Shermana. Spolu s operačními skupinami Vypula i zásobovací skupina třetího loďstva, které velel kapitán Jasper Ekif. K ní náleželo 12 cisternových lodí, 3 vlečné lodi, 5 torpedoborců, deset eskortních torpedoborců a pět eskortních letadlových lodí vezoucích náhradní letouny. Další důležitá změna souvisela se složením palubních leteckých skupin těžkých letadlových lodí. Původně Každá z nich měla kolem 38 stíhaček, 36 střevnových bombardérů a 18 torpédových bombardérů. <těk> Nyní tvořilo leteckou skupinu na jedné lodi v průměru 73 stíhaček, 15 střemlavých a 15 torpedových bombardérů. Počet palubních bombardérů bylo možno radikálně snížit díky tomu, že po speciálních úpravách byly stíhačky typu Hellcat a Corsair schopny nést až tisíc kilogramů pum, čím se z nich staly univerzální letouny. Mohli vzlétat k náletům vyzbrojenými pumami a přitom nepotřebovali na rozdíl od bombardérů ochrany stíhací doprovod, mohli napadat útočící nepřátelské letecké formace a mohli i plnit úlohu stíhací ochrany lodstva. Možno říci, že efektivnost palubních leteckých skupin se tím téměř zdvojnásobila. Třetí opatření, umožňující daleko lépe čelit překvapivým útokům kamikaze v době, kdy se letadlové lodi zdržovaly v blízkosti cílů a vysílali jednu útočnou vlnu za druhou, spočívalo v podstatném vylepšení systému včasného varování. Asi 60 mil před skupiny letadlových lodí ve směru, odkud bylo možnost největší pravděpodobnosti očekávat přílet nepřátelských letounů, byly rozmístěny torpedoborce vybavené nejvýkonnějšími radary, které je měly včas ohlásit. Kromě toho palobním letounům vracejícím se z náletů byly stanoveny přesné přibližovací koridory a současně museli provést určité manévry, aby je bylo možno na radarových obrazovkách okamžitě rozeznat od nepřátelských letadel. Bojová aktivita 38. operačního svazu, který ve dnech 14. a 16. prosince nepřetržitými útoky paralizoval japonské letectvo souseděné na luzonských letištích, přispěla velkou k měru k úspěchu Mindorské operace. Podle hlášení admirála Holzyho bylo v těchto dne, třech dnech zničeno 270 nepřátelských letounů, přičemž 38. svaz ztratil 27 letounů v boji a 38 z důvodu operačních závad. Holzy a jeho štáb doufali, že po 16. prosinci bude 38. operační svaz uvolněn k velké ofenzivní akci v Jihočínském moři, kde se podle docházejících hlášení zdržovaly zbytky japonského loďstva, zejména plavidla, která unikla zničení v bitvě o Lajcký záliv. Ale jak admirál Nimitz, tak admirál King pokládali stažený těžkých letadlových lodí od Luzonu za příliš riskantní. Letiště na Mindoru dosud nebyla v provozu, a letectvo operující z lajeckých letišť se stále ještě neobešlo bez pomoci palubních letounů. Nájezd do Jihočínské moře byl proto odložen. Bezprostředně následující dny však přinesly největší pohromu, jakou, jaká americké lostvo postihla od nešťastné bitvy u ostrava Savo v srpnu roku 1942.